Takže dobrý večer. Dovolte mi, abych zahájil jednání zastupitelstva města. Zastupitelstvo města číslo 8/2016. Konstatuji, že je přítomno 14 zastupitelů. Omluvil se pan František Budek. Zapisovatelem a současným předsedou je též inženýr Roman Dědič. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. První budeme jmenovat komisi návrhů. Já navrhuji, aby v návrhové komisi zasedal pan inženýr Hromada a pan inženýr Penížek. Další návrhy. Navrhuji Volná Kapola. Nechám tedy hlasovat o složení komise návrhové, kdo je proto, aby návrhová komise pracovala v sestavě Inženýr Domra, Inženýr Penížek, Inženýrka Petrova. Kdo je pro? 14. Děkuji. Proti? Zdržel se. Ověřovatele. Já navrhuji, aby na tomto zastupitelstvu jako ověřovatel pracoval pan Dikeš, paní Bartíková, další návrhy, pléna, ano, Tereza Nehusilová, Jiří Sokol. Takže, kdo je pro to? Ano. Kdo je pro to, aby jako ověřovatelé zápisu pracovala paní Bartíková, paní Dikeš, paní Tereza Nehusilová a pan Sokol? Kdo je pro? 14. Kdo je proti? Nikdo.